Počkali jsme do pozdního odpoledne a v 17:30 jsme vyjeli na jedno pražské rozestavěné sídliště. A tady se nám dařilo. Čtyři tělesa ústředního topení, 1832 korun, 10 zárubní, 890 korun, 10 balíků izolace, 1500 korun, 5 keramických rour, 375 korun, 40 korun 80 haléřů za dvě litinová kolena, 15 metrů kabelu, jeho šmetr stojí 25 korun. Suma sumárum odjíždíme s nákladem za 5012 korun 80 haléřů. A to spočítáno ve velkoobchodních cenách.